Tak já včelařím v úlech, které jsou pouze dřevěný, ale oddělky mám ve styrodoru nebo zateplených úlech. V klasický včelaření mám v úlech, které nejsou zateplený. No, každopádně, co se týká těch styrodorových úlů, nebo zateplených úlů, tak jsou úplně perfektní právě na tady to jarní období. To je úplně bomba. Na jaře, podívejte se, jak jsou ty včely nádherně, nechci teď kouřit, tak to vidíte. Nádherně rozjetý právě v těch úlech, které jsou zateplený na jarní měsíce. To je úplně super, to je pravda. Horší je pak během roku, protože si myslím, že to má vliv na zdraví včel, ale to jaro, to opravdu ty včeličky potřebují teplo. A tady je třeba důkaz, jo. To je nádhera. To je prostě nádhera. Krásně rozjetej oddělek. Z konce sezóny minulého roku, to je srpnová matka. Jo. To je úplně perfektní, nádherný. Jsou z toho nadšen. Tady na kraji bych měl mít rámek, co je méně postaven, protože to dávám schválně jako rámek kontrolní. Kvůli jaru, kdy začnou. Si ho dám bokem. No. Už se zakouřím, ať je trochu sklidním. No. No je to krásný. Se na to mrknem. Tohle je zásobní rámek, což je samozřejmé, když je na kraji. No. Tak, tady máme první plot, nádherně rozkladená. No. Čili pokud chcete silný oddělky, tak doporučuji opravdu ten styrodur, ten je fakt bomba. Máme píl nějaký. Ale včelařit v tom, to si nemyslím, že moudrý. Příroda je příroda. Na jaro je to super, ale a na oddělky. Podívejte, další plot. Jak by měla být matka, jestli se nemýlím, označená. Už je otevřený plot. Tady je taky plot, vajíčka otevřený, část uzavřenýho, svítí mě slunko do očí, prd vidím. Ale... ale je to krásný, no. Půjdou do nějakého úlečku, ještě jim dám čas, ale teď má být teplo, takže letos asi, teda tenhle týden asi. Už tenhle týden jim dám na to, aby si něco nanosili v teple, aby se rozkladly matky a pak podle počasí, ale začnou už asi rozšiřovat potom. Případně tak jako tady tyhle ty přesouvat do úlu. Protože jak už jsem řekl několikrát, styrodura nepovažuji za úl. To je pouze pomocník pro oddělky. Tady jsou zásoby. Matku už jsem někde přehlídl asi. Jako vždycky. Ale ono mi svítí teď slunko do očí, takže prd vidím.
No. Tato prohlídka oddělku mě taky potěšila. To záložní včelstvo nebo záložní oddělek, chcete-li, Brně. Tady teda jsem opoužit nemusel, tady je opravdu všechny včelstva OK. Jedno mám takový slabší po zimě, to je pravda, ale je v pořádku. A to je si zásoby. No. Já by měly být taky zásoby, jenom se chci podívat, jestli je to stavba, anebo jestli je plný postavený. Jo, tady je taky zásobní. Výborně. Takže jo, jsi spokojený, no. Tím dám nějaký příkrm. Oni tady mají, a ještě něco přidám. A tady to záložní včelstvíčko, tak do toho týdne 14 dnů přesunu do úly. Tak, tady máme druhý záložní oddělek v Brně. Taky je to tady takový nahuštěný, musím to prohlídnout. Ale myslím si, že ještě vydrží o nějakou dobu, že jim to teplo bude dělat líp. Tak dolů holky. A tady koukám, že jsem v zimě nějaký přiskříp nebo při nějakých prohlídkách. Já mám totiž tady nahoře na tom daný krmítko. Takže se občas stane, že se tam nějaká dostane. Ale to asi známe všichni jako včelaři. Tomu se nedá zabránit. Tady je vidět složený rámky. To je proto, protože původně to byla záložní matka. A já jsem to skládal před zimou do úlečku. Proto. Tak se na to podíváme. Tak, tady máme pil. Tak. Podíváme se na další. O, je to tady pěkně přilepený propolisem. Tak, tohle byly dodané rámky. Tady matka asi nebude označena. Nevidím ho nikde. Ale mohla tam být. Tak. Ta záložní matka, to já většinou neznačím. Až je potřeba. Tady je, už vidím. Krásná, veliká. Jo. Jo. Tak. Patrně vrátíme do úlu. No, tady máme kontrolu za sebou. Budeme muset co nejdřív rozšířit, no.